Jedná se vlastně o interferometr, který je založen na Michelsonovi interferometru, kde vlastně princip toho interferometru je založen na dvou ramenech a podmínkou vlastně, aby byla splněna interference, je, aby vlastně obě dvě ty ramena byly stejně dlouhá. To znamená, že jedno vlákno, co máme tady vlastně, což vlastně nám snímá pohyb toho vláčku, řečeno mechanické otřesy nebo vlivy, jak projíždí ten vláček nad tím vláknem, a zde vzadu je referenční vlákno. Zde si můžeme všimnout, když teďka projede vláček, že na osciloskopu můžeme vidět dané za zně. Je to způsobeno tím, jak mechanicky vlastně ten vláček jde přes to optické vlákno. A daná osoba může zjistit, jestli někdo tam do toho vlákna ťuká, nebo jestli tam jde chodec, jezdí potom nějaký dopravní prostředek. Docela hodně podstatný a důležitý je, že nemusí být vyhrazený vlastně pro snímání těchto jevů vlastně jedno optický vlákno. Může to být třeba použito už optické vlákno, ve kterém je jakýkoliv třeba přenos dat, přenos 4K, videa, přenos času a frekvence a třeba i přenos 100 GB bitového přenosu. Vůbec to na sebe nějak neinteraktuje, nebo se ty přenosy se na sebe navzájem neovlivňují. CESTED má společně s fakultou VUT v Brně vlastně na to udělaný projekt, který se jmenuje DOBY, a vyvíjíme tam vlastně systém, který by měl i jak včas detekovat, tak i určit přesně místo, kde probíhají dané otřesy nebo mechanické vlivy.